Zdravím, jmenuji se Jakub Šimek a jsem starostou sboru dobrovolných hasičů v Háji Hruchcova. Mám na vás jednu velkou prosbu. Hasiči z Háje potřebují vaši pomoc. O co jde? Aby to nebylo moc dlouhé. Náš sbor postoupil do finále celorepublikové soutěže Anketa dobrovolní hasiči roku 2021 v kategorii sborů. Wow! Odborná porota vybrala naši akci Noční kohout, což je soutěž v nočních požárních útocích pro mladé hasiče. Tady je máme, pojďte na ně. Hustý, to nikde není. Abychom vyhráli, tak potřebujeme stovky hlasů. Ty hlasy můžete poslat dvojím způsobem. Buď to přes SMSky, tady máte, jak to napsat. Tady si to zastavte, abyste to viděli. Druhá možnost je najet si na webovky adhero.cz a hlasovat v kategorii sboru. Nezapomeňte, pro Háj Hruchcova. Máte posláno? Paráda! Moc krát děkujeme, ale teď běžte to říct rodině, kamarádům, kolegům, přátelům, prostě všem. Potřebujeme stovky hlasů. Všem moc krát děkujeme. Mimochodem, abych nezapomněl, tohle auto jsme koupili od hasičů z Koška, našich kamarádů. Ti taky postoupili do finále ADHR 2021, ale jsou v kategorii jednotek, takže si vzájemně nekonkurujeme. Pošlete prosím vás hlasy i jim, moc krát děkujeme. A teď pojďte, to na závěr to nejlepší, taky pojďte honem. Nezapomeňte hlasovat pro Háju Hruchcova, že jo? Co? Tak říkte.